teďka máš 14, jo? Ne, 13. Ne, to je 13, ale... 13. A ještě tam má toho kozíka u toho. Tak tam nejdu. Asi nebude třeba. Já bych řekl, že jo. Že dolů se dostaneš jedině tak, že to rozebereš. Ale to je dobrá. Jde na 15 tomu, jo. Water.